Vyprosnám útěchu, pokoj a mír. O svatý Vojtěchu, patrone. Vážení televizní diváci, vítáme vás z Hradce Králové, kde jsme svědky příjezdu papeže Jana Pavla II. Na dnešní slavnost. Papež, jak všichni víme, je na třetí státní a pastorační návštěvě v naší zemi. Včera byl uvítán na letišti prezidentem republiky a večer se setkal s biskupy. Dnešní dopoledne patří setkání s mládeží zde v Hradci Králové. Papeže doprovází diecézní biskup z Hradce Králové, monsignor Karel Otčenášek. Je to vlastně z našich biskupů poslední, který zažil ještě věznění. Na náměstí vidíme 10 000 mladých lidí, odhaduje se to na 50 000 a další lidé jsou shromážděni na malém náměstí a ve sportovní hale. Náměstí je skutečně zaplněno do posledního místa. Nyní vládne velice radostná atmosféra, papež se blíží k oltáři. Papež zajíždí ke katedrále svatého Ducha, je to vlastně jediná katedrála svatého Ducha snad na světě a tam se připraví na mši svatou, kterou bude sloužit na připraveném pódiu a kterou s ní prožijí všichni ti, kdo jsou zde v Hradci shromážděni a samozřejmě také vy u televizních obrazovek. Hradec Králové byl vybrán pro toto setkání právě proto, že na území této diecéze je rodné místo svatého Vojtěcha. Tématem této návštěvy, jak všichni víme, jsou oslavy 1000. výročí mučednické smrti svatého Vojtěcha. Svatý Vojtěch, jak bývá zdůrazňováno, první Evropan, je mužem, jehož význam daleko a daleko přesahuje význam lokální, význam naší země. To ostatně také uvidíme, až při mši svaté se shromáždí biskupové na pódiu, protože uvidíme kardinály a biskupy prakticky ze všech koutů Evropy. Slyšíme zpěvy mladých lidí.
na velkém náměstí v Hradci Králové, které je zaplněno až do posledního místa mladými lidmi ze všech koutů naší země. Nyní probíhá program, který uvozuje mši svatou se svatým otcem. Při něm tančí mladí lidé, zpívají. Na oltáři vidíme reprodukci votivního obrazu arcibiskupa Jana Očka s Vlašimi, detail tváře svatého Vojtěcha. Svatý Vojtěch je pro nás, jak už bylo řečeno, symbolem evropanství. Je prvním Čechem opravdu evropského formátu, evropského významu. Je tím, který nám otevíral cestu do Evropy. Je tím, který patřil k architektům duchovní tváře našeho kontinentu. Zároveň ovšem svatý Vojtěch znamená velký morální symbol, motiv, který prostupuje celými českými dějinami. Svatý Vojtěch také nese tragické rysy, které předznamenávají mnohé těžké okamžiky v našem národě. Papež Jan Pavel II. Přiletěl před malou chvílí do Hradce Králové vrtulníkem z Prahy a přiletěl místo, kde se svatý Vojtěch narodil, Libici. Místo, kde bylo centrum slavníkovců, rodu, z kterého Vojtěch pocházel. Slavníkovci na tomto místě byli vyvražděni během Vojtěchova života. A k tomuto místu nám řekne několik slov poděbradský probošt Pater Lukeš, který se podílel na vykopávkách. Dnes je to zdánlivě bezvýznamná obec a přece patří mezi nejdůležitější obce v celých našich národních dějinách. Nad tímto místem také zakrouží vrtulník se svatým otcem při jeho cestě do Hradce Králové. A to proto, že Libice nad Cidlinou je rodištěm svatého Vojtěcha. A na tomto místě, v těsné blízkosti Libice, jsme dlouho hledali. Věděli jsme, že tady někde je chrám, který byl postaven za času svatého Vojtěcha. A konečně se podařilo celému štábu pracovníků toto místo najít. Byl to pro nás obrovský okamžik, protože jsme poznali, kde byl ten oltář, kde svatý Vojtěch sloužil bohoslužby. A ještě důležitější, poznali jsme, kde byli slavněkovci vyvražděni. Je to zas místo svaté, posvěcené krví všech příslušníků tohoto rodu, kromě svatého Vojtěcha, jeho bratra, kteří tenkrát nebyli doma a proto unikli smrti. Je to místo, které poznačuje rozpínavost přemyslovců. Potřebovali se slavněkovců zbavit a učinili to krvavě. Slavněkovci utekli do toho chrámu v domnění, že se zachrání, že bude respektováno právo azylu, ale nebylo. Vyvraždili je zde všecky, včetně nemluvňat. Tak tohleto místo je skutečně dějinně významné. Tady tekla krev, která tolikrát v našich dějinách tekla. A zbylo z toho všeho vlastně jenom to, co vidíme. Pod námi jsou základy, které jsou takhle obstavěny, aby každý návštěvník viděl, kde tohle to všecko se stalo. Ty kameny a to všecko pomíjející zachází. Ale to duchovní zůstává, totiž to, co slavníkovci reprezentovali a co dali celé Evropě v osobě svatého Vojtěcha. Z těchto ideálů žijeme a věříme, že z tohoto ideálu náš národ bude žít navždycky. Je opravdu nádherné a snad to také někomu trošku poopraví mylný obraz, který byl desetiletí vtiskován, že křesťanství je záležitostí jenom starých lidí. Křesťanství je skutečně záležitostí všech lidí a setkání mladých lidí s papežem, to je vždy zážitek. Proběhlo na světě již 5 světových setkání mladých s papežem. A potom při některých papežových návštěvách jsou setkání místní. Při poslední návštěvě před 2 lety proběhlo velmi pěkné setkání na svatém kopečku Olomouce. Papež o něm dokonce mluví jako o jednom z nejhezčích, které zažil. Arcibiskup Olomoucký, arcibiskup Graubner na toto setkání vzpomíná a tím uvozuje i setkání dnešní.
Dnes každý musí vzpomenout na návštěvu, jak to bylo před 2 lety. Tady, na svatém kopečku, když se svatý otec setkal s mládeží. Pamětní deska to tu připomíná, ale myslím, že do srdcí lidí je to vryto daleko stabilněji než do kamene. Nejen, že mě těší, když se setkám se svatým otcem nebo s těmi, kteří byli tady s ním, že hned na to vzpomínají, ale slyším to taky často od mladých. A vidím, že nejen mají na co vzpomínat, ale to, co zažili u mnohých, znamenalo taky změnu v jejich orientaci a dovedli ve svém životě položit důraz na duchovní hodnoty, kterých se tady téměř rukama dotýkali. A to je pro mě důvod k velikému optimismu. Jsme v centru Královéhradecké diecéze. Královéhradecká diecéze je jedna z 8 diecézí České republiky. Dnes máme 3 moravské a 5 českých diecézí. Tato diecéze byla založena bulou papeže Alexandra VII. Roku 1664. Vidíme právě katedrálu svatého ducha. Je to jediná katedrála svatého ducha na světě. Tato diecéze má 1,3 milionu obyvatel, z toho 470 tisíc katolíků. Je to vlastně nejživější česká diecéze s nejživějším náboženským životem. Působí zde 127 kněží diecézních a 49 řeholních kněží. Biskup Očenášek je, jak už bylo řečeno, jediným ze současných biskupů, který zažil nejtvrdší pronásledování církve. Vlastně většina z nich byla ve svém životě vystavena nějakým tvrdým postihům a represím ze strany komunistického režimu, ale v životě biskupa Očenáška to bylo nejdramatičtější. Biskup Očenášek byl vysvěcen tajně na biskupa, když mu bylo 30 let v roce 1950. V témže roce byl uvězněn, byl souzen vlastně zde v budově, která je také na tomto velkém náměstí. Byl odsouzen na 13 let těžkého žaláře a 11 let opravdu strávil ve vězení. A po celá další desetiletí až do roku 1990 nesměl působit jako biskup. Na biskupa Očenáška, který je znám svojí srdečností a spontánností, se obrátili autoři projektu Desetiletí duchovní obnovy a seznámili ho s touto myšlenkou vlastně ještě dříve, než byla předložena kardinálu Tomáškovi. A on od počátku opravdu touto myšlenkou žil. Velice se těšil na setkání s papežem, s kterým ho spojuje také stejný ročník narození a osobní přátelství. Zde na tomto velkém náměstí před katedrálou svatého ducha a před bývalou radnicí očekáváme návštěvu, historickou návštěvu svatého otce Jana Pavla II. Před 2 týdny mě nečekaně pozval k sobě do Říma a tam povídal, jak velice se těší už na nás. A bylo mě milé slyšet, jak řekl, že se osobně rozhodl přijet sem do Hradce, aby uctil diecézi a kraj, kde se narodil svatý Vojtěch a kde koná svou biskupskou službu. Nechci být neskromný, ale mnozí to vědí, že to tak říká náš Karol, když mluví o mně. Myslím, že slyšíte dobře ten radostný zpěv a hudbu. Hudbu hraje skupina Cvrčci a zpěv vede pěvecký sbor olomouckých vysokoškoláků Střípky, ovšem zpívá celé náměstí a v tom trošku sichravém počasí se jistě také zpěvem zahřeje. Mladí lidé se ale nebudou podílet na liturgii jenom zpěvem, ale takovými 2 zvláštními vstupy na začátku
při prosbě za odpuštění pronesou vyznání vina prosbu za odpuštění dvojice mladých. Pak samozřejmě při prosbách, přímluvách je také uslyšíme. A potom bude ještě jedna velmi důležitá věc, obnova křestního slibu. Ta bude vlastně před přímluvami, kde mladí lidé, dvojice mladých lidí a vlastně všichni, kdo budou pak na náměstí, se přihlásí k tomu, na čem jejich křesťanství stojí a co chtějí vyznávat. Je důležité, že právě tyto dva momenty jsou v liturgii podtrženy, protože tomuto dni, těmto oslavám milénia smrti svatého Vojtěcha, předcházela desetiletá příprava, desetiletí duchovní a mravní obnovy národa, které v roce 1997 vyhlásil kardinál Tomášek. Toto desetiletí bylo pozváním všem lidem dobré vůle, aby pochopili toto jubileum jako veliký morální apel. A právě proto, že svatý Vojtěch nám připomíná tento morální okamžik v dějinách našeho národa a že zároveň nesl a stělesňuje ony tragické rysy, bylo vyjádřeno, že je důležité, abychom tu přípravu chápali jako cestu vnitřní proměny. Celé to dílo desetiletí bylo připravováno v době, kdy jeho autoři tušili, že přijdou nějaké velké společenské změny. A byli přesvědčeni, že tyto změny se nemají omezit jenom na změny politických a ekonomických struktur, ale mají zasáhnout i celé mravní klima, mentalitu, životní styl. To desetiletí duchovní obnovy mělo být přípravou jednak na milénium svatého Vojtěcha, ale zároveň také na vstup do nového tisíciletí. A důležitým rysem byla proměna myslí. Proto také v liturgii ten první kající moment bude velice zdůrazněn. A potom uprostřed liturgie bude provedena obnova křestních slibů. Když krátce po smrti svatého Vojtěcha byly jeho ostatky přeneseny z Hnězna do Prahy, tak se vypráví, že kníže Břetislav a biskup Ševíř, kteří tenkrát byli přítomni tomu, když Češi přenášeli tyto ostatky, vyzvali celý národ k mravní obnově. A vlastně ta veliká přísaha, která tenkrát byla přednesena v katedrále ve Hnězdně, měla charakter obnovy křestních slibů. Proto také dnes papež s mladými lidmi z naší země obnoví křestní sliby. A teď se přeneseme ještě do úplné přítomnosti, do chvíle, kdy se náměstí připravuje na příchod svatého otce. Právě celé náměstí zpívá píseň Děkujeme ti, Otče náš, kterou papež zmínil při svém prvním setkání s našimi mladými na svatém kopečku a vyzval je, aby se ji naučili. Tak si ji opravdu naučili a teď tvrdí, že ji chtějí dát svatému otci jako dárek. Tak ji budou zpívat zřejmě několikrát, až se právě setká ta píseň se svatým otcem, který se připravuje na mši a přijde na pódium. Viděli záběr na shromážděné kněze, byli několikrát vlastně již v záběru. Je jich tu tak odhadem asi 200 až 300 těch, kteří budou koncelebrovat. Ovšem řadu kněží je možno vidět mezi mladými lidmi. Řada z nich přišla se svými skupinami a tam s nimi zůstávají.
Na pódiu potom vepředu uvidíme asi při detailnějším záběru shromážděné kardinály a biskupy, nejenom naše biskupy z naší země, ale biskupy také z jiných evropských zemí. Teď zde máme opět záběr na shromážděné kněze, jsou to hlavně kněží z hradecké diecéze, ovšem samozřejmě nejenom z hradecké diecéze, i když těch místních je většina. Kněží jako přímí spolupracovníci biskupů zde samozřejmě mají své místo, tak jako mají své místo v pastorační práci, již největší část nesou, ale kromě kněží zde jsou přítomní také jáhni. Jednak jáhni, kteří se připravují na kněžství, a potom stálí jáhni, kteří svou jáhenskou službu konají celý život. Uvidíme je dílem při liturgii, dílem shromážděny na náměstí. Setkání papeže s mládeží bývá tradiční součástí papežových pastoračních návštěv v různých zemích. Papež mladým rozumí. Kdysi, když začínal svoji aktivitu jako mladý kněz, byl farářem studentů, byl také profesorem na univerzitě a měl vždycky, ještě jako i biskup působil pedagogicky na univerzitě, a měl vždycky zvláště ke studentům velice blízko. Má otevřené srdce pro mladé lidi. A pamatuji si na vyznání mnoha mladých lidí, i kteří byli třeba kriticky nastaveni vůči papeži, že byli okouzleni jeho bezprostředností, tím, že je to člověk neobyčejně přesvědčivý, z kterého vyrůstá a z kterého vyzařuje to, že opravdu žije tím, co zvěstuje. Papež velice rád se setkává jednak s mladými lidmi, jednak s nemocnými, potom se také setkává s řeholníky a s kněžími. Tohleto setkání mladých lidí bylo připraveno především zástupci různých hnutí mládeže v České republice. A také ti, kteří se budou bezprostředně podílet na liturgii, jsou především ti, kteří jsou vedoucími určitých skupin a hnutí mládeže v naší zemi. U nás každý rok je pokřtěno několik desítek, možná stovek mladých lidí, kteří nalezli víru teprve v posledních letech. Ti o něco starší často k ní přicházeli ještě v době pronásledování církve. Ti nejmladší už v novém společenském kontextu hledají víru jako odpověď na svoji žízeň po nalezení smyslu života, po nalezení životního stylu, který by odpovídal těm nejhlubším potřebám člověka, zvláště těm potřebám, které jsou aktuální na prahu nového tisíciletí. V naší republice, tedy jaksi v organizaci života církve, pracuje zásadním způsobem sekce pro mládež při biskupské konferenci. To také nesla velkou část organizační práce a péče o toto setkání a z této práce přejde hned do další, nebo je už v ní, a to je příprava na setkání s papežem v Paříži v létě tohoto roku. Ta práce sekce pro mládež je jedna koordinující pro všechny diecéze a potom ovlivňuje teda a pomáhá střediskům pro mládež v jednotlivých diecézích. Nejde jenom o to věnovat se těm lidem, kteří se shromáždí, kteří tvoří společenství, ale je řada osamělejších mladších lidí roztroušených po méně religiózních krajích a i pro ty je třeba něco udělat, což se také mnohem daří. A potom pro všechny takovéhle velké setkání, kde vidí nejenom papeže, ale taky sebe navzájem a kde mohou prožít své společenství s Kristem, má samozřejmě velký význam. Není to atrakce, je to život. Není náhodou, že toto setkání s mládeží se děje právě ve znamení výročí svatého Vojtěcha. Svatý Vojtěch nastoupil na svůj biskupský stolec, když mu bylo 27 let, a ujal se svého úřadu a svého poslání s velikým nadšením mladého člověka, s náročností. Když vystupoval na svůj biskupský stolec, vystoupil bos na znamení pokory a na znamení prostoty. A tuhletu cestu pokory, prostoty, spontánnosti je třeba stále hledat. Je to cesta, které mladí lidé rozumějí.
Nyní vidíme záběr na biskupy, konkrétně na nově nedávno vysvěceného biskupa Václava Malého. Že katedrála Královéhradecká je katedrála zasvěcená Duchu Svatému. A dnešní bohoslužba, která je věnována mladým, má vlastně jako své hlavní liturgické téma také Ducha Svatého, toho, který oživuje, který stojí u základu víry křesťana, který je silou jeho života. To vyplyne potom pro nás jak z biblických čtení, tak modliteb, tak z papežovy homilie. Teď už vidíme liturgický průvod, který přichází na pódium, to znamená, že bohoslužba za malou chvíli začne. V průvodu, kromě bohoslovců, kteří tvoří liturgickou asistenci, vidíme jáhna, který nese evangeliář, stvižený, a potom jednak římskokatolické biskupy a, jestli dobře vidím, tak také dva řeckokatolické biskupy, tedy biskupy východního ritu sjednocené s Římem, abych to nějak srozumitelněji vyjádřil. A ten rozdílný rítus je vidět i na rozdílném oblečení, na rozdíl od ostatních biskupů v ornátech a mitrách. Dar svatému Otci, polskou píseň, děkujeme ti, Otče náš. Za zvuku té písně přichází část koncelebrantů, tedy biskupové oltáři. Vidíme slovenského metropolitu, arcibiskupa Sokola, teď už je z obrazu pryč, a další hosty z jiných zemí. Vidíme teď biskupa Mušiňského, který je arcibiskupem Hnězna, místa, kde byly uloženy ostatky svatého Vojtěcha. Bezprostředními koncelebranty, kteří budou v nejbližší blízkosti papeže u oltáře, bude královéhradecký biskup, místní biskup, kardinál Vlk, arcibiskup pražský, a kardinál Angelo Sodano, který je státním sekretářem Vatikánu. Nyní ho vidíme právě vedle arcibiskupa kardinála Vlka. Jsme v průběhu zahledli kardinála Meissnera, který je dosti blízko naší zemi a byl zejména velkou pomocí v letech nesvobody. Ale teď vidíme biskupům záda, takže nelze mluvit o tom, kdo kam přechází. A
dobré si všimnout i té písně Hosana, Hosana, Hosana Bohu na nebi, která se opravdu neobrací k oslavě těch, kteří jsou zde, ale k oslavě toho, kterého všichni křesťané, a nejenom křesťané, uctívají, toho, který je nad námi a který je pro nás. Nyní se k oltáři blíží papež Jan Pavel II. A bohoslužba za malou chvíli začne. Velmi známý obraz, papež s berlou ve tvaru kříže. Přiznám se, že jsem jednou měl možnost v zákulisí vidět zblízka a vidět krásu toho kříže, který papež vnímá z větší blízkosti než my, nejenom na obraze, ale asi i fyzicky. Za těch 7 let od prvé návštěvy je vidět, co všechno prožil, co všechno nesl. A tak vidíme člověka na jedné straně zestárlého a na druhé straně plného toho vnitřního, co měl v sobě vždycky. Toho, co je z ducha božího, co si troufnu říct, mu dává sílu, kterou bychom u něho vzhledem k zdravotnímu stavu, vzhledem k tomu všemu, co má v životě za sebou, ani třeba nečekali. Nyní papeže vítá královéhradecký místní biskup Očenáš. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristov, ať je s vám. Toto je den, který učinil Hospodin, jásejme a radujme se z něho. Milovaný svatý Otče, s hlubokou vděčností Bohu i vám, vás dnes jako biskup této diecéze vítám u naší katedrály svatého Ducha. Vítám vás především za tyto 10 000 mladých lidí, kteří vás dnes přišli ujistit o své lásce a oddanosti. Přišli vám slíbit, že se nechtějí nechat zotročit alkoholem a drogami, že chtějí zachovávat důstojnost a čistotu ve vztahu muž-žena a odvážně, velkodušně i pokorně usilovat ve vzájemném pochopení a svornosti o pravou svobodu spojenou s odpovědností. Vítám vás i jménem všech biskupů, kněží, bohoslovců, řeholníků a řeholnic.
Vítám vás jménem věřících naší diecéze. Vítám vás jménem dalších křesťanských církví, jejichž představitelé vás zde s námi očekávali. Jménem civilních autorit naší vlasti, ale i všech obyvatel našich východních Čech, regionu, z něhož pochází ten veliký světec, svatý Vojtěch. Buďte mezi námi co nejsrdečněji vítán i jménem všech, kdo s námi zde osobně být nemohou, ale sledují toto setkání v televizi. Dnes můžeme jen žasnout, jak bohatě nás Bůh obdarovává, a děkovat za jeho nezaslouženou přízeň. To, co bylo ještě před nedávnem zcela nemožné, to, co by bylo příliš odvážné i jenom jako pouhá myšlenka, se stalo, buď Bohu chvála, skutečností. Přicházíte, svatý Otče, jako Petrův nástupce, abyste podle výzvy Kristovi posílil víru a důvěru svých bratří. Avšak přicházíte i jako syn národa nám tak blízkého rodem a jazykem, národa, s nímž nás spojuje tisíciletá svatovojtěžská tradice. Ta letos vrcholí v posledním roku důležitého programu desetiletí duchovní obnovy naší vlasti a srdcí, který je zároveň prvním rokem tříleté přípravy celého lidstva na veliké jubileum roku 2000. Je podivuhodně symbolické, že rok Vojtěchovy mučednické smrti leží právě v půli těchto dvou tisíciletí křesťanských dějin. Při této mši svaté budeme společně vyprošovat mladým i všem ostatním Boží radost a pokoj, naději a šťastnou budoucnost. Chceme vaše slova přijmout se srdcem otevřeným a ochotným. Kéž moudrost, síla a láska Ducha Svatého i ochrana Panny Marie, Matky Církve, svatého Josefa, svatého Vojtěcha a všech našich nebeských ochránců provází vás i nás všechny. Svatý Otče, i vy všichni, naši vzácní hosté, vítejte u nás v Hradci Králové. Náš drahý Otče, jsme nesmírně rádi, že nám Pan prokázal velkou milost a máme vás opět mezi sebou. Je
pro nás velmi pozbuzující, že právě s vámi dnes můžeme přivítat živého a vzkříšeného Krista. A ten je na našem setkání ten nejdůležitější. Přicházíte jako poutník po stopách svatého Vojtěcha a tím nám dáváte příklad k následování. Stojíme zde před vámi s rozhodnutím vydat se také na cestu víry, naděje, lásky a pravdy. Nemůžeme zapomenout na chvíle setkání na svatém kopečku a znovu si připomínáme, s jakým důrazem jste nám kladl na srdce následovat Krista. Dnes chceme a toužíme Krista poznávat ještě hlouběji a ještě více jej milovat v druhých, bratřích a sestrách, v rodinách, ve společenstvích, ve farnostech, v církvi a v našem národě. Velmi si vážíme vašeho blízkého vztahu k nám, mladým. Chceme, aby se toto setkání stalo pro vás, pro nás novým začátkem prohlubování našeho života s Pánem. Přejeme si také, aby se pro vás stalo svědectvím o naší touze dát se zcela k dispozici Kristu. Kéž nám na této cestě pomáhá přímluva naší nebeské matky. Vítejte mezi námi. Drazí chlapci a děvčata, děkuji za vaše milé přivítání. Jsem rád, že se opět spolu setkáváme. Svatý Kopeček, Loreto, Hradec Králové. A za několik měsíců Paříž. Je to naše společná pouť za Ježíšem Kristem. V něm nacházíme Boží lásku ke každému člověku v nejvyšší míře. Svatý Jan píše, my jsme uvěřili lásku, jakou má Bůh k nám. Uvěřili jste v tuto lásku i vy? Ano. Ano. Dobře. Ale je tedy na ní započemí také odpovědět, proto se ozekněme všeho, co nás od této lásky odděluje.
Před svou smrtí si, pane, prosil za jednotu svých učedníků. Spolu s národem, ve kterém proti sobě křesťané pozvedali zbraně, vyznáváme hříchy minulosti a prosíme o uzdravení vzájemných jizev a o tvé smilování. Povolal jsi, pane, učedníky k následování. Vyznáváme hřích svého národa, který často odmítal a odmítá radostnou zvěst a její hlasatele. Vyznáváme i svou nevěrnost a útěk od tvého kříže. Prosíme o novou milost k obrácení a o tvé smilování. I přes slabost svých učedníků jsi je, pane, dokázal sjednotit spolu s panou Marií ve večeřadle modlitby. Vyznáváme svou malou ochotu osobní i společné otevřenosti vůči Duchu Svatému a jeho vedení k službě, zodpovědnosti a evangelizaci. Prosíme o dar nových letnic a o tvé smilování. Se nad námi, všemohoucí Bože, odpušť nám hříchy a dověď nás do života věčného.
Modleme se. Bože, ty shromažďuješ svou církev ze všech národů a posvěcuješ jí svým svatým duchem. Sesilej hojnost jeho dáru celému světu a společenství věřících provazej svou milostí jako na počátku, když se začalo šířit tvé evangelium. Prosíme, Otče, skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kráľuje po všechny věky věků. Čtení ze skutků apoštolů. Když byl Ježíš vzat do nebe, apoštolové se vrátili do Jeruzaléma z hory, která se nazývá Olivová. Je blízko Jeruzaléma, vzdálená jenom délku sobotní cesty. A když přišli zase do města, vystoupili do hořejší místnosti, kde bydleli Petr a Jan, Jakub a Ondřej, Filip a Tomáš, Bartoloměj a Matouš, Jakub Alfeův, Šimon Horlivec a Juda, Jakubův bratr. Ti všichni jednomyslně setrvávali v modlitbách spolu se ženami, s Ježíšovou matkou Marií a s jeho příbuznými. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
alelujový zpěv, který teď uslyšíme, uvozuje čtení evangelia. Jáhen přijde a vyžádá si od papeže požehnání a přenáší knihu evangelií na místo, odkud se čte. Je to pro shromážděné věřící chvíle setkání s Kristem. S Kristem, který mluví ke svému lidu, a na toto oslovení, které papež ve své homilí rozvede, bude ta dnešní zvláštní odpověď, obnova křestního slibu. Takové v podstatě rozšířené vyznání víry, ve kterém ti, kdo zde jsou, odpoví osobně a přímo na slyšené slovo evangelia, jako na slovo, které je určeno jejich životu, na slovo, které přijímají a za kterým chtějí stát. Když byl večer prvního dne v týdnu, přišel Ježíš tam, kde byli učedníci. Ze strachu před Židy měli dveře zavřeny. Stanul mezi nimi a řekl: pokoj vám. Po těch slovech jim ukázal ruce a bok. Když učedníci viděli Pána, zaradovali se. Znovu jim řekl: pokoj vám, jako Otec poslal mne, tak i já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl jim: přijměte Ducha Svatého. Komu hříchy odpustíte, tomu jsou odpuštěny. Komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste.